Já mám definici štěstí svýho. Pro mě je štěstí prožít co nejvíce času na tomhle světě v pozitivních emocích. A abych je prožil pozitivní emoci, potřebuji mít kolem sebe podmínky, které mi tu pozitivní emoci vytvoří. A když budu mezi ve společnosti, kde jsou usměvaví lidé, je daleko větší předpoklad, že budu pozitivních emocí. Když budete ve společnosti, kde jsou všichni vystresovaní, jeden podvádí druhého, jeden přemýšlí, důvěra nalomená, tak budete v negativních emocích. Ale to je náš problém. To nesvádějme na nikoho jiného. To se střílíme do vlastní nohy. Já si tomu ještě jako, já jste pravdu, já není mi co do toho, co do druhého člověka mu radit. Souhlasím s vámi. Ale mám pořád, jako, ne, že bych to byly tendence, já už jako ty lidi kolem sebe nechám, sám sebe nechávám, vlastně ten člověk si na to, co potřebuje, nebo co já jsem potřeboval, tak jsem se na to musel přijít sám, potřeba, aby mi to nějak v té hlavě kliklo. A vy jste nazval tu podmínku, to, když vlastně přijdu k té prodavačce a vidím, že je taková nešťastná, já se k ní chovám jako člověk. A jako, i když vidím, že je negativní, tak se prostě usměju a začnu si jako normálně lidsky a ona automaticky přepne. Automaticky ne, ale často. Většinou ne automaticky, možná mi řekne, že jsem jako debil občas, ale to je jako... Že jí balíte možná. Cože? Že jí balíte. Si jo, no, to se je ženská. Ženská, no. No. Aby vás nenadchopne na potom, že jste sexistický na to pozor v téhle době. No, no, ano. No, takže vlastně já bych chtěl ty podmínky, kdybych si to přál, ano. Anebo když, co bych chtěl teda dělat pro to, abych ve svém okolí ty podmínky mohl jako vytvářet. Změnit svět, změn sebe. To znamená, vytvářejte ty podmínky, chovejte se tak, mluvte o tom a jednejte tak. To je jediné, co můžeme udělat. Mhm. Proto vlastně já jsem si už dávno, já nic jiného než přednášet o tom, mluvit o tom, snažit se podle toho chovat, vystupovat podle toho a když jsem na požádání, tak ty lidi inspirovat, povídat si s nima na besedách, na diskuzích, nic jiného. Se nedá udělat. Takže čím víc lidí se osloví, třeba v jednom momentu, a dejme tomu... Je to osloví. To je rozdíl. Je to osloví. Ano, čím lidi to osloví, tím může těch, nazveme to světlonošů, víc vlastně tady jakoby být. Protože si pochopí, že teď je to pravda, teď já si ty emoce můžu určovat. A proč bych je furt určoval někomu ostatnímu? Mně totiž pak připadá, že všichni raději ostatním, ale sami to neumějí, víte? A tohle to já jako úplně, tohle nejsem zastánce. Ale máte pravdu. Možná procházíte stejnou fázi jako já. Já jsem ze začátku si myslel naivně, že jakoby to nějakým způsobem můžete šířit nějaký, a pak jsem pochopil, ne. To nejde šířit jinak, než vlastně, že to žijete a že změníte sebe. To znamená, jestliže já vytvářím nějaký self-koučovací techniky, zkouším je na sobě, dělám je na sobě a potom inspirativně, když se mě někdo zeptá, tak je předávám. Mluvím na tom, jak říkám, na besedách, divadlech a v podcastech.